Dobrý den, u přehledu zpráv z uplynulého pracovního týdne. Jihočeští policisté zabavili ve středu dopoledne na českobudějovickém magistrátu dokumenty, které se mají týkat investičních akcí města. Ze dvou kanceláří odvezli počítače i šanony, a to od roku 2007. Okresní soud navíc vydal příkaz k prohlídce prostor jedné inženýrské společnosti, která pro magistrát pracovala. Policisté zamířili na českobudějovický magistrát už v 7 hodin ráno. Ze dvou kanceláří odvážely dokumenty, které se týkají investičních akcí města. Jednat se má o desítky milionů korun. Podle státního zástupce se v kancelářích investičního odboru měly najít důkazy, které údajně souvisí s trestnou činností. Od samého rána zajišťují na tomto odboru dokumenty týkajících se v podstatě zakázek, výběrových řízení a objednávek od roku 2007 až v podstatě do dnešního dne. Jihočeští kriminalisté aktuálně provádí potřebné procesní úkony. Týká se to vyšetřované závažné hospodářské trestné činnosti. Podle našich informací přijeli policisté na magistrát několika auty. Zabavené dokumenty dávali do pytlů a odváželi. Podle toho, kolik v podstatě dokumentů policie České republiky v současné době zajišťuje, tak těžko odhadovat, čeho se tato akce týká, ale tento rozsah nás skutečně překvapil. Sešlo se u pana primátora nejužší vedení. Podle vyjádření radnice nefiguruje v celém případu žádný člen zastupitelstva. To ale podle policie nemusí být pravda. Celý případ je na začátku vyšetřování a radnice ani policisté nechtějí k případu říkat podrobnější informace. Středeční policejní zásah ale prý v žádném případě nesouvisí s kauzou českobudějovického primátora Juraje Tomy a firmy Byt Servis. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Písku řeší město parkování proti poště. Na rohu Komenského a Žižkovy ulice pravděpodobně vyroste nový průjezdný dům, za který se schová parkoviště. Řidiči by tady v budoucnu měli mít k dispozici okolo stovky parkovacích míst. Tohle je provizorní parkovací plocha v písku u pošty. Nevzhledná proluka mezi domy na rohu Komenského a Žižkovy ulice slouží řidičům k odstavení aut. Je to v centru města a zatím se tu neplatí. Chodíme do práce a tady bydlím na malém náměstí hned, takže parkuju tady auto. Na parkovišti plném děr by mělo stát jen pár desítek aut. Ve skutečnosti jsme jich tady napočítali 63. Lidé jsou rádi, že tady najdou místo. Chtěli by ale parkoviště, které nebude ostudou města. No tady je proluka, takže by lepší bylo asi parkovací dům, si myslím, protože tady to moc hezky nevypadá v současné době. Pozemek z parkoviště zatím patří České poště, ale město má o něj zájem. Vláda už odsouhlasila směnu pozemků. Taková je dohoda města s poštou. My poskytujeme pozemky v průmyslové zóně, oni poskytnou nemovitosti, protože tam je i budova na nároží proti poště a my doplatíme ještě za 500 000 korun. Písecké zastupitelstvo schválilo částku, kterou zařadí do rozpočtu. Dohodu s poštou dotáhne město papírově do léta. Radní proberou, jestli pozemek prodají nebo pronajmou. Lidi ale zajímá, kde budou parkovat. Situace s parkováním je špatná. Jako tady zrovna v tuhle dobu určitě tady jako místo neseženete. Parkovací dům ale na nároží stát nebude. Investor tu může postavit například bytový dům s kancelářemi. Ten dům plánuje jako průjezdní s tím, že přes něj se bude projíždět na parkoviště, které je poměrně veliké. Mělo by se schovat za dům v proluce. Na této ploše, kde parkují auta pošty, pak bude asi 100 míst. Bude to velmi nízké parkovné. V současné době hovoříme maximálně o části 10 Kč za hodinu. V centru Písku to bude přijatelná cena pro lidi, kteří se tu dlouho nezdrží. Drahé to bude pro toho, kdo tady parkuje celou pracovní dobu. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Pěstitelé tradičních potravin z jihu Čech pomalu mizí. Stále více totiž drtí konkurence. Navíc většina zemědělců začala dávat přednost pěstování obilovin a především řepky, které jsou méně náročné a slibují slušný zisk. I jihočeská krajina už se zbarvila do žluta. Pole s řepkou jsou prakticky všude, stejně tak lány s obilím. Co je důvodem? Především evropské dotace. V tom, že máme zaplavená pole řepkou a pšenicí, rozhoduje i situace na světových trzích, které přihrávají, protože cena obilí je velmi příznivá. A dalším důvodem je dotační politika v oblasti obnovitelných zdrojů, protože metylester řepky se povinně přimíchává do dieselových motorů a proto je výhodné řepku pěstovat. Zatímco plochy s řepkou se stále rozšiřují, zeleninových polí a ovocných sadů nebezpečně ubývá. Příkladem je zemědělské družstvo Malše v Roudném u Českých Budějovic, které je tradičním pěstitelem zeleniny, především zelí. V současné době teda budeme pěstovat na 34 hektarech, ale když to porovnám s dřívějškem, no tak jsme dělávali
zeleninu, ale to ještě byla před revoluční doba, tak jsme ji dělali na 100 hektarech. Ani ovocnářům se v dnešní době nevyplácí investovat do obnovy sadů. Ty staré sady prostě nemůžou konkurovat, sady na 20-25 let se musí likvidovat, a takže z 18 000 hektarů, který jsme pěstovali ovoce v České republice, máme teď kolem 12 000. Oproti řepce a obilovinám je totiž péče o speciální plodiny mnohem náročnější, a to nejen finančně. Je to náročnější podstatně než dělat obiloviny, než dělat řepku. Jak už na samotnou tu agrotechniku, a tak je to samozřejmě nákladově úplně jinak. Pěstitelé tradičních plodin se tak každý rok protloukají tak říkající s odřenýma ušima. Bez dotací nejsou schopni vyhrát nad zahraniční konkurencí. Už se přestává vyplácet dělat tady květák, protože dovoz je podstatně lacnější a my se nemůžeme dostat na ty ceny, na které se sem dováží. U těch plodin zdejšího přírodního pásma jsme dokázali dříve být konkurenceschopní. Bohužel ten propad už je velmi alarmující. Některý do země dotujou producenty, ať už jsou to Poláci nebo Italové, a my se stáváme potom na tom trhu méně konkurenceschopní. Polští zemědělci neplatí zdravotní a sociální a mají větší protekci ve svém státě. Současná česká vláda slibuje, že začne speciální plodiny dotačně podporovat. Otázkou ale je, kdy svůj slib splní a jestli vůbec. Do té doby je jedinou záchranou pro pěstitele samotný spotřebitel, který začne kupovat české ovoce a zeleninu. Petra Taudyová, Jihočeská televize. Kapacita letních táborů v Jihočeském kraji je už z velké části obsazena. Oproti minulým rokům, kdy někteří organizátoři zaznamenali pokles zájmu, je to změna. Provozovatelé se domnívají, že tomu pomohlo zkrácení pobytových táborů. V minulosti bylo standardem, že děti jezdily na 3-týdenní tábory. Teď je trend jiný. Řada zájemců vyhledává kratší turnusy. Rekonstrukce Budějovické ulice v Táboře na jaře roku 2015 nezačne. Většina táborských zastupitelů totiž hlasovala proti projektu. S rekonstrukcí rušné Budějovické ulice nesouhlasili ani její obyvatelé. Nelíbila se jim plánovaná změna parkování a posunutí zastávky. O rekonstrukci ulice rozhodnou noví zastupitelé. Módních padělků v republice i na jihu Čech přibývá. Podle České obchodní inspekce tvoří padělky přes 40% oblečení. Falzifikáty se nejčastěji prodávají na tržnicích. Padělky značkového oblečení se ale objevily i v městských obchodech. Důvěra zákazníků při nákupu značkového zboží nestačí. Padělky se stále objevují ve velké množství. Podle inspektorů České obchodní inspekce je to trvalý problém. Pořád teda asi pravděpodobně vede textil a obuv, to je takový nejstandardnější padělek. Ve skladu inspekce je přes 20 pytlů s falzifikáty. Převažuje oblečení, ale nechybí ani kabelky, které se tváří jako značkové. Inspektoři zabavili věci při kontrolách na tržnicích. Prakticky se stažili, inspektoři nebyli poznáni, protože v tu chvíli samozřejmě ty trhovci okamžitě ty padělky schovají. Zavřou stánek, utečou. Česká obchodní inspekce nejčastěji reaguje na upozornění zákazníků. V prvním čtvrtletí letošního roku zkontrolovala 67 obchodníků. V 660 případech zjistila chyby a podvody. Inspektoři rozdali pokuty za bezmála 580 tisíc korun. Tím, že si kupujete originální výrobek, si nemůžete být jistí ani v centru města. Musím říct, že se občas objeví padělek právě někde v prodejně, kde bychom ho nečekali. Zákazník by se s padělaným zbožím neměl spokojit. Napodobenina je sice na rozdíl od originálu levnější, ale často má vady. U oblečení se párají švy a po vyprání ztrácí barvu. V poslední době řeší inspektoři čím dál víc stížností na e-shopy a slevové portály. Ten vztah, no to, ten tržní vztah není vůbec pod nějakým dozorem a daleko líp se tam samozřejmě komunikuje a daleko hůř dohledává skutečný prodávající. V běžném obchodě by si zákazníci měli dát pozor na originální balení, označení výrobku a jeho typické znaky. Například logo na správné straně, abyste své peníze nedali za falzifikát. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Jihočeská cizinecká policie odhalila několik společností, které nelegálně zaměstnávají cizince. Ty řídí jednatelé převážně z Ukrajiny a zajišťují práci svým krénům tak, že s českými firmami uzavírají rámcové smlouvy. Cizinci díky práci, do které ale většinou chodí jen pár měsíců, získávají povolení k pobytu.
Obrovské daňové úniky, ale i méně pracovních míst pro Čechy. To jsou hlavní dopady nelegálně zaměstnaných cizinců v naší republice. Ročně jich jsou tisíce, a to převážně z Ukrajiny, ale i Vietnamu nebo Mongolska. Celý systém přitom podle jihočeské policie funguje na jednoduchém principu. Společnosti, které se nelegálním zaměstnáváním cizinců zabývají, mají jednatele, a to převážně z jednoho státu bývalého Sovětského svazu. Ten dostane od svého krajana plnou moc, aby mu zajistil práci. Společnosti přitom sami nic nevyrábí, ale uzavírají rámcové smlouvy s různými českými firmami, a díky těmto sjednaným smlouvám dostávají cizinci povolení k pobytu. Policisté z cizinecké policie od začátku roku odhalili 3 takovéto společnosti, zaměřili se ovšem na jejich jednatele a v současné době už jsou všichni obviněni a jsou stíháni na svobodě. Společnosti, pro které pracovali, byly z Táborska a ze středních Čech. Cizinci jsou pro většinu českých podnikatelů takzvanou levnou pracovní sílou. Někteří za ně odvádí povinné platby jen několik měsíců, pak je odhlásí, ale dál je zaměstnávají na černo. Navíc v rámcových smlouvách je uváděna většinou vyšší mzda, než skutečně cizinec ve výplatě dostane. S touto trestnou činností jsou spojeny daňové úniky, kdy zaměstnavatelé neodvádí povinné platby za své zaměstnance a stát jim přichází o peníze. A další negativní dopad je zvyšování nezaměstnanosti občanů naší republiky. Podnikatel Jiří Císař vlastní firmu na výrobu reklamních produktů. Cizince by prý nikdy nezaměstnal. Je to hodně papírování a asi bych měl starost o svůj majetek a jestli by vůbec chodili do práce. Zastavit systém nelegálního zaměstnávání cizinců by podle kriminalistů mohly důslednější kontroly ze stran úřadů i ministerstva vnitra. V loňském roce jsme v této oblasti provedli zhruba 5000 kontrol, přičemž se nám podařilo odhalit zhruba 150 nelegálních pracujících. A když to rozdělíme na občany České republiky a cizince, tak se zhruba jednalo o 50 občanů České republiky, 30 občanů z členských států Evropské unie a zhruba 70 občanů mimo Evropskou unii. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Hlavní příjezdová silnice do Vyššího Brodu na Českokrumlovsku je ve směru od Dolního Dvořiště úplně uzavřena. Cesta mezi okrajovou částí Těchoras a Vyšebrodským náměstím se totiž rekonstruuje. Řidiči tak musí opravovaný úsek objíždět. Příjezdová silnice do Vyššího Brodu dostala v poslední době kvůli provozu pořádně zabrat. Cesta potřebuje rozšířit. Navíc lidem z Těchorazy, kteří denně chodí do města, chybí důležitá věc. Tady nikdy nebyl chodník, tady se prostě chodilo po krajnicích. A teď, jak se tu výrazně zvýšil provoz, tak to bylo problematický. Obyvatelé města upozorňovali radnici na nebezpečí několik let, jenže na opravy chyběly peníze. Bylo to hlavně nebezpečné pro chodce, pro zaměstnance firem, který pracují v místní části Těchoraz. Vyšebrodská radnice se snažila vyřešit problém přes 10 let. Až letos v květnu se rekonstrukce silnice konečně rozjela. Jihočeský kraj se postará právě o rozšíření té komunikace. Právě na něm teď pracuje stavební firma, jenže strojům komplikuje práci pevná skála v podloží. Zároveň musí zpevnit a zajistit svah, na jehož vrcholu stojí tenhle dům. Kraj zaplatí rozšíření silnice. Vyšší Brod financuje obnovu kanalizace, osvětlení a stavbu chodníku. Momentálně nám to trošku komplikuje život, ale jinak doufám, že výsledek bude stát za to, že se té cesty dočkáme. Hlavní příjezdová silnice do Vyššího Brodu je ze směru od Dolního Dvořiště a Rožumberka úplně uzavřena. Někteří řidiči to přes několik upozornění a značek zjistili až před vjezdem na stavbu. Ta bude průjezdná od druhé etapy prací. 8.6. by měl na stavbě být režim takový, že se bude projíždět na semafory. Do té doby musí řidiči místo objíždět. Jedna náhradní trasa vede z Rožumberka přes Hrudkov do Vyššího Brodu. Další možností je cesta přes Dolní Dvořiště, Drkolnou a Studánky. Tyhle objížďky jsou právě pro vozidla jen do 7,5 tuny, chci upozornit, a pro linkové autobusy. Rekonstrukce silnice na okraji Vyššího Brodu by měla skončit v říjnu. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Budou na Českobudějovickém náměstí Přemysla Otakara II. Růst stromy? Sympatie k tomuto nápadu zjišťuje anketa na radničním Facebooku. Stromy by radní chtěli vysadit po obvodu šachovnické dlažby. V minulosti tu stromy rostly a nyní by mohly přispět ke zvelebení náměstí a spolu i s dalšími lavičkami zpříjemnit pobyt v centru. Špičkoví běžci se představí v červnu na českobudějovickém půlmaratonu. Na startu bude současný mistr světa Geoffrey Kipsang z Keni. Na rychlý čas mají i další Keňané Daniel Čebí a Daniel Vanžirů. Čebí drží rekord budějovického závodu. V roce 2012 tady zaběhl půlmaratonu za 59 minut 49 sekund. Letos se závod poběží v sobotu 7. června.
Lidé ze záchranné stanice v Makově na Písecku se mohou radovat. Čapí pár Honza a Maruška přivedl na svět další potomstvo. Ve společném hnízdě se začátkem května narodilo 5 čápů. Rodinku můžete i letos sledovat na internetu. Tahle čapí reality show má spoustu příznivců, a to nejen v České republice. Maruška je už druhá partnerka čapího samečka Honzíka. Už několik let mají společné nejen hnízdo, ale spojuje je také zdravotní handicap, poraněné křídlo. Za dobu soužití vychovali už přes 30 mláďat. Zatímco rodiče vzlétnout nemohou, jejich potomci se to učí sami a po vzoru svých kamarádů odlétají do vzdálených krajin. Mají to teda složitější, že od rodičů se nemůžou naučit lítat, ale ten instinkt mají v sobě, takže vidíme, že prostě od malička mávají těmi křídly a zkoušejí to. A zkouší to po stanici a postupně se dostávají vejš na střechy voliér a vejš a na posed. Takhle to trénují až teda koncem prázdním tady vlastně prolítnou celou stanici, zamávají nám a odletí. Život ptačích chovanců v Makově můžete sledovat i prostřednictvím webové kamery. Sledovanost se vždy zvyšuje s příchodem nových přírůstků. V momentě, kdy se vyklubal první čapík, se sledovanost zvýšila až na 6 000 diváků za den. Díky návštěvní knize se ošetřovatelé dozvídají, kdo má právě čapí rodinku v Merku. Jsou tam příběhy různých lidí, ať už lidi, co chodí do práce a v práci si prostě to pustí a kouknou na čapí hnízdo, nebo paní tam píše, která je teda upoutaná na lůžku, tak ta to má puštěný od rána a ta to sleduje, teda ta má přehled úplně ovšem, ta má přehled větší než my. Tohoto malého opeřenečka byste však hnízdě hledali marně. Ze všech sourozenců se narodil jako poslední. Zatímco jeho bráškové dnes váží 1 kg a 400 gramů, toto malé nedonošeňátko má přes veškerou péči svých ošetřovatelů pouhých 400 gramů. Musí být zvlášť mimo hnízdo, protože by se nedostalo na něj krmení a ty větší by ho zalehly, tak ho krmíme zvlášť. I tyto čapíky, pokud vše půjde podle plánu, čeká cesta do dalekých krajů. Kam mají namířeno, se přesně neví, a tak jim ošetřovatelé plánují přibalit na cestu malý batůžek. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Jako skuteční herci se cítili žáci 8. třídy českobudějovické Waldorfské základní školy. Ročníkovou práci Moliérovu komedii Měšťák šlechticem se hráli v úterý a ve středu přímo na jevišti Jihočeského divadla. Na představení pracovali celý rok v rámci výuky i ve svém volném čase. Ročníkové divadlo v 8. třídě je vrcholem práce žáků v rámci dramatické výchovy a každoročně patří mezi nejdůležitější události školy. Vybrat hru, kde by našlo herecké vyžití všech 25 žáků, však nebylo jednoduché. Moliérova komedie Měšťák šlechticem se ukázala jako jednoznačně dobrá volba. Já jsem se vlastně vrátila do svých studií, kde jsem studovala francouzštinu a Moliér mi byl vždycky blízký a při čtení téhleté komedie se mi tam úplně ukazovaly ty dětské role nebo ty role těch dospívající, proto jsem se rozhodla pro tuto komedii. Herci biflovali texty, zkoušeli jak ve škole, tak i ve svém volném čase. Hlavní roli komického měšťáckého zbohatlíka Jordána se představil Jakub Hrdoun a jeho paní se zahrála Marie Vlčková. Co pak my dva, jsme se narodili pod nějakým erbem? Mlčte, chodí, já moc dobře vím, kam ti míříte. Vy pocházíme snad oba z poctivého měšťanstva? Necháte už těch pomluv? Naučil jsem se to docela rychle a baví mě to hrát hodně. Ze začátku mám hodně trému, ale potom, když se do toho už dostanu, tak už mě to baví hodně. Mně to šlo tak jakoby samo, protože jsem se s tou rolí tak jako zžila, byla mi taková sympatická, takže to šlo lehce. V režii herců byla i výroba kostýmů, schánění rekvizit, vytváření kulis nebo zajištění programu i vstupenek. Palce jim pak v publiku drželi jejich blízcí, rodiče, prarodiče i kamarádi a jejich výkony ocenili patřičným potleskem. Já jsem s tím byla velice spokojená, mě se to strašně moc líbilo. A myslím, že někteří z nich opravdu podali velice kvalitní herecké výkony. Mám hodně velkou trému a mám docela strach, že to nějak pokazím a celý to vlastně zkazím všem. Profesionální divadelní svět děti poznávali i v roli vděčných diváků. Pravidelně navštěvovali především činohru Jihočeského divadla a sledovali kulturní život ve svém městě. Letošní třída měla navíc odvážné přání zahrát si přímo právě na jevišti Jihočeského divadla. Tam jsme opravdu narazili na velmi vřelý přístup ze strany Jihočeského divadla a jsme jim velmi vděční, že vlastně premiérově nechávají hrát naši školu na takovém pódiu jako dnes. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Z přehledu zpráv je to vše. Přeji vám hezký zbytek dne.
Naše dnešní cestování za chvílemi letní pohody začíná v Čechách, přesněji řečeno v Bujanově. A co se skrývá za tímto žlutým hezkým domečkem, to uvidíte teď. Pan starosta osobně mi vyloží, jak to tu fungovalo s koňmi a železnicí. Každých 20 kilometrů musela být na trase Bujanov-Linec stanice, kde se přepřahalo. Unavené koně museli zaměstnanci vyměnit. V tomto domě bylo 40 koní a 40 až 60 zaměstnanců. V jiných stanicích bylo lidí pod jednou střechou dokonce ještě víc. Venku jsou ještě vidět koleje. Jsou původní? Historikové tvrdí, že trasa probíhala podle starých plánů právě zde, kde jsme zřídili repliku. Vyrážíme do Freistatu, kde se nachází jeden z nejstarších pivovarů regionu. Žaludek už kručí. Helmute, když už jsem v této oblasti, myslím si, že musím uchutnat tvoje proslavené knedlíky. Proč k regionu Mühlviertel neodmyslitelně patří? Knedlíky Mühlviertel. Čechy, jižní Čechy. Všechno to nějak patří k sobě. Historikové se ještě pořád dohadují, odkud knedlíky původně pocházejí. Z Čech? In Viertlu? Každý region samozřejmě tvrdí, že knedlíky pocházejí právě z něj. Ale vlastně je to úplně jedno, kdo je vynalezl. Každý z toho dělá to nejlepší, co jde. V Mühlviertlu jsou knedlíky zvláštní tím, že jsou z bramborového těsta, což je typické. Knedlíky jsou dobré tak, jak dobré je jejich těsto. Co tu máme teď? Tady máme různé náplně. Když teď knedlíky nakrojíme pod vaječným kapáním, který k tomu patří, uvidíš už sekané maso. Recepty mám. Od babičky. Od mojí babičky. Byla hostinskou kuchařkou a knedlíky uměla vařit zvláště dobře. Moje matka a babička spolu často diskutovali, když se těsto moc nepovedlo. Helmute, máš nějaký tip, aby se knedlíky povedly jako ty tvoje také doma? Při vaření knedlíků je důležité, aby bylo těsto z moučných bramborů. Z nemoučných bramborů by bylo totiž těsto tuhé. Moučné brambory se uvaří do měka, nechají se dobře odpařit, aby v nich nebyla vlhkost a potom přidáme hrubou mouku. Pak už se nedá nic zkazit. Posilnění dobrým jídlem odjíždíme do sousedního Kirschbaumu. Tady na nás čeká ještě jedna porce koně z Přešky. Ahoj, servus. Vítejte u koně z Přežné dráhy. Těší mě, že jsi k nám přijela. Mám hrůzné tušení. Žádné strachy. Mám tu pro tebe specialitu. Je to uvítací štamprle koně z Přešky, naše originální kolejová hopsinka. A k tomu, jak je to na dráze dobrým zvykem, technický návod k obsluze. Skleničku do levé ruky, lžičku do pravé. Nabereš si jednou šlehačku s trochou ovesné pálenky a polkneš. Většinou je to tak, že jsou naši hosté hned po prvním loku nadšení. Normálně je to üblich, dass unsere Gäste in Begeisterung stürme ausbrechen. To je u mě také tak. Valtře, koně z Přežná dráha. Co to byl dříve vlastně za dopravní prostředek? Koně z Přežná dráha České Budějovice Linec-Gmunden byla první železnicí na evropském kontinentu. Postavena byla v 19. století za účelem přepravy soli ze solné komory do Čech. Na počátku byla tedy sůl, která se dovážela, ale později se přepravovaly také osoby. Je to tak? Kolem roku 1850 se přeprava osob začala významně rozvíjet. Koně z Přežná dráha za rok přepravila asi 200 tisíc cestujících. Jednalo se především o výletníky z vyšších společenských kruhů. To si člověk musel tenkrát vůbec smět dovolit, že ano? Ano, cena jízdného byla v poměru k průměrnému výdělku velmi vysoká. Jízda z Českých Budějovic do Lince stála 180 korun a průměrný příjem zaměstnance dráhy dosahoval tehdy asi 300 korun. Ve vitríně jsem objevila fajfku. Jak ta s dráhou souvisí? Je to velice zajímavý exponát. Samozřejmě platil tehdy ve vozech přísný zákaz kouření.
Když se však chtěl cestující odávat kuřáctví, mohl si u dráhy vypůjčit tuto fajfku svíčkem. Tak, hned teď podnikneme jízdu vozem, ale samozřejmě si musím ještě přivlastnit Biedermeierovskou módu. Za chvilinku ahoj. Nový outfit, nový cestovní kufr. Můžeme vyrazit s koně spřežnou dráhou. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, madam. Děkuji. Cesta z Lince do Českých Budějovic trvala tehdy 14 hodin. Tolik času už dnes investovat naštěstí nemusíme. 10 minut postačí, aby se člověk pohroužil do nostalgie koně spřežné dráhy. Bez hranic, Horní Rakousko, Jižní Čechy. Tento projekt byl podpořen Evropskou unií z Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci programu Evropské územní spolupráce Rakousko-Česko. Posveďte si s námi na počasí. Sponzorem pořadu jsou Trendy svítidla. www.trendysvítidla.cz Posveďte si s námi na počasí. Sponzorem pořadu jsou Trendy svítidla. www.trendysvítidla.cz Solový kytarista, zpěvák, skladatel narodil se 2. května v první polovině 20. století. Od roku 1963 je nepostradatelným členem české rockové legendární kapely Olympic. Jeho nejslavnější kytarou byl černý Gibson Les Paul z 50. let. Slyšet ho můžeme na albech z druhé poloviny 70. a z první poloviny 80. let minulého století. Velmi rád spolupracoval se svým sborním textařem Zdeňkem Rytířem. Připomeňme ještě několik jeho hitů. Želva, Krásná neznámá, Dynamit, Strejček Jonatán, Dej mi víc té lásky, Slzy mi námi, Jasná zpráva, Osmý den, frontman skupiny Olympic Petr Janda. S jakým zážitkem máte spojené Jižní Čechy? Já žiju podle toho, podle takové té větičky, že každý Čech se cítí trochu Jihočechem. Jo. To se aspoň v Praze tak říká. Já se taky tak cítím, protože Jižní Čechy pro mě jsou nejkrásnější. V Jižních Čechách by prý chtěl žít každý. Myslíte si to také? Ano, já si to myslím taky. No. Je to trošku daleko do Prahy. Já bydlím spíš na východě od Prahy, tak 40 kilometrů. A když jedu po druhý ten den do Prahy, tak se mi to zdá už daleko. Umíte relaxovat? A pokud ano, co je pro vás největší relax? Tak moc to neumím, no. Moc to neumím. Já ani u té televize dlouho nevydržím. Asi takhle, no, mám takový houpací křesílko, ale pětkrát řeknu kanál a pak si jdu brnkat třeba, nebo když si číst radši. Jakou největší lež jste kdy řekl svým rodičům? To je dobrá otázka, ale teď si to nespomenu. Určitě jsem jim zalhal, jo. Vždycky jsem říkal, jedu za klukama a šel jsem třeba za holkama. Co byste vzkázal našim politikům? Aby vzali rozum do hrsti, no. Aby taky se trošku přiblížili těm lidem, kteří tuhle vlast budujou. Protože od kanceláře to taky jenom nejde, jo. A poměrně jsem na ně dost naštvaný, řekl bych jim toho mnohem víc. Litujete něčeho ve svém životě? No, tak rozhodně bych tam něco našel. Máte nějakou radu pro mladé muzikanty anebo vzkaz pro vaše fanoušky? Mám, no, mám pro mladé muzikanty. Když někdo se chce stát muzikantem a zjistí, že ho to moc nebaví, tak ať se na to vykašle.